Základní instalace CentOSu se správným nastavením balíčku pro podporu virtualizačního nástroje VirtualBox. Pustím standardní instalaci. Přeskočím kontrolu média. Předpokládám, že médium je v pořádku. Pokračuju grafickou částí instalátoru, výběrem jazyka a rozložením klávesnice. Volím českou klávesnici QWERTY, české znaky, a v této variantě je pak v grafickém prostředí i přepínatelná s anglickou klávesnicí. Zvolím název svého budoucího počítače centosmidloch.cz a nesmím zapomenout na skonfigurování síťového rozhraní a musím zaškrtnout jeho připojování při startu automaticky, jinak bych neměl síťovou podporu. A nechám dynamicky přidělovat IP adresu protokolu verze 4 a IP protokol verze 6. Nebudu používat vůbec. Nastavení časového pásma, správně Evropa a Praha. Zvolím jednoduché heslo pro routa administrator. A dostanu za to vynadáno, že je to moc jednoduché slovníkové heslo. Využiju veškeré volné místo a prohlédnu si, jak mi instalátor navrhne rozložení. Použije celý disk, jenom část si ukrojí na swapovací soubor. Zahesluju si zavaděč systému GROUP, abych tím zabránil zneužití mého systému jednoduchým, prostým nabootováním a změnou bootovacích parametrů do single režimu. Bez znalosti hesla nelze zavést single režim. Volím typ instalace desktop a upravím si přídavnou sadu balíčků. A to konkrétně potřebuju z virtualizace virtualizačního klienta a z vývojářských nástrojů potřebuju doplňky pro vývoj, vývoj pracovního prostředí a vývojářské nástroje obecně. Bez těchto balíčků by VirtualBox nešel nainstalovat, protože by nešel přeložit dodatečný modul do jádra pro podporu VirtualBoxu. Vyplním uživatelské jméno, pod kterým se budu do svého CentOSu přihlašovat. Zadám své oblíbené heslo. Nechám se synchronizovat svůj instalovaný CentOS se síťovým časovým serverem. Po úspěšném přihlášení do nainstalovaného CentOSu se pustím do instalace virtuálního prostředí VirtualBox. Pustím si prohlížeč a zadám adresu virtualbox.org. A v sekci Download si najdu
patřičnou verzi pro Linux a konkrétně pro řadu Red Hat 6-kovou verzi. A používám 32-bitovou verzi, takže verzi i386 si stáhnu, nebo dokonce nemusím ani stahovat, ale přímo z internetu si pustím instalátor. A zároveň si nechám i stáhnout Extension Pack, rozšiřující balíček, a ten si uložím standardně do složky Downloads k pozdějšímu nainstalování. Zadám správné heslo roota. A teď zbývá jenom doinstalovat do VirtualBoxu přídavky pro hosta. Zbývá doinstalovat Extension Pack. Jdu do volby rozšíření a ve složce stažené by se měl nacházet Extension Pack, balíček, který mi rozšíří funkčnost pro různé síťové karty další a hlavně podporu pro USB verze 2.0, webkamery, bootování po síti a RDP protokol, možnost vzdáleného připojení. Odsouhlasím licenční podmínky. Zase budu požádán o heslo roota a po správném ověření hesla je balíček s rozšířením nainstalován. A teď vlastně stačí už jenom pustit vlastní virtualizaci instalaci nějakého počítače.